Dobrý den, vítejte u pořadu Svět zdraví v kuchyni. Všichni víme, že správným stravováním lze předejít spoustě nemocem. Ukážeme vám, jak si připravíme zdravé jídlo, které vám nejen zachutná, ale hlavně prospěje vašemu zdraví. Opět vaříme vše v Perej, tentokrát s Honzou Rambouskem. Připravíme si 2 zdravé recepty z králíka. Já udělám králíka se svíčkovou a Honza udělá králíka na kořenové zelenině. Začneme oba zeleninou, ty si nakrájí nejprv cibuli a já začnu mrkví, protože já budu píct a ta mrkev je přece jenom tvrdší než cibule, takže potřebuje víc času. Jakmile budeš mít nakrájeno, tak si oba nalejeme trošičku oleje do hrnce, řekněme tak 2 polévkové lžice. A ty už tam můžeš tu cibuli rovnou dát. Já zatím řeknu něco o tom králíkovi. Králičí maso je velmi zdravé, snadno stravitelné a proto je oblíbené nejenom mezi sportovci. Má velké množství bílkovin, na 100 gramů obsahuje 20 gramů bílkovin, takže určitě chutný zdroj. To maso je opravdu velmi dietní a tak je dobré, aby dietním i zůstalo a nezničili jsme ho tou technologickou úpravou, například smažením nebo fritováním. Řapíkatý celer určitě můžeš nakrájet, ale nejdřív se musíme přesvědčit, že ten řapíkatý celer je oloupaný. Zařízneme dužinu pod těmi vlákny a krásně ty vlákna z toho řapíkatýho celeru vytáhneme ven. Pokud něco v kuchyni nestíháme, není nic jednoduššího, než si ten hrnec dát na chviličku stranou, aby se nám to nespálilo. Já mám moc ráda kořenovou zeleninu, hlavně takhle na podzim, protože zatímco v létě jíme hodně saláty a energii dává příroda především do toho zeleného, tak v zimě ji dává do kořenu. Proto doporučuji v zimě jíst kořenovou zeleninu. Jako přílohu budeme dělat k tomu mému králíku polentové trojhránky. Jelikož já budu zeleninu používat i jako přílohu, nemusím krájet tu zeleninu na nějaké obvyklé tvary, je dobré tu zeleninu nakrájet na trojhránky nebo do tvarů, které budou vypadat na talíři hezky. Krásně nám tady voní ta mrkev. Mrkev je pro mě významným zdrojem beta-karotenu, který podporuje zdraví kůže. Ale beta-karoten se uvolňuje v jídle až po kontaktu s tukem a při tepelném zahřátí. My budeme moji zeleninu péct, moji budeme tepelně zahřívat a tuk jsme také použili, takže u nás je všechno v pořádku. Já si myslím, že jsme v tuhletu chvíli oba v momentě, kdy můžeme přidat králika. Ty máš tu práci trošičku zjednodušenou tím, že už máš připravený králičí stehna. Já tady mám králika v celku. Z králika můžeme využít samozřejmě stehna, přední nohy, když se oddělí i bříško, kde se nachází takzvaná svíčková nebo pečeně. To nejlepší. Je také nejsuší, je nejdietnější, takže se s tím masem musí zacházet opravdu rychle a nevystavovat ho příliš dlouho vysokým teplotám. Ty už můžeš podlít vývarem, nedávej ho tam všechen, dej ho tam jenom tak půlku, aby zelenina byla potopená a přiveď to k varu. Já tady rozporcuju králika. Rozporcovat králika není nic složitého. Já jsem zvyklý ho dělit na přední běhy, potom na zadní, kde v podstatě akorát budu kopírovat tvar pánve, oddělím kyčelní kloub a už jenom doříznu. Takže podle mého názoru je to mnohem jednodušší, než porcovat třeba kuře. Nám tady zůstal ocásek, zůstalo nám tady hrudí a zůstal nám tady ten střed. Já si za posledním žebrem naříznu ten hrudní koš, dostanu se vlastně k páteři a už jednoduše doříznu. Tak, přidáme trošičku oleje, připravím si králika, nasolím, napepřím a postupně ho vložím do hrnce. Jenom mi řekni, troubu máme připravenou na kolik stupňů rozehřátou? Troubu máme připravenou na 160 stupňů a budeme péci zhruba 1,5 hodiny. Tobě už se to vaří.
což je přesně akorát správná chvíle na to, aby si vložila králika. Osolím, opepřím nebo ne? Můžeš osolit, opepřit přímo králika, nebo potom můžeš osolit, opepřit ten vývar. Já si toho králika otočím, abych zkontroloval, jestli je správně zarestovaný. Ty to dolej vývarem, ideální tak, aby ten králík byl ze 2/3 ponořený. Tak, trochu to promíchej, aby ta zelenina byla rovnoměrně rozmístěná. Určitě nezapomeň přidat koření. V prvním případě stačí do vývaru přidat sůl, jinak se přidává samozřejmě klasické koření, nové koření, bobkový list. Já mám králika zarestovaného, zalij bílým vínem. Důležité v tuhletu chvíli, aby jsme s tím králikem tolik nehýbali, aby jsme nechali vyvařit z toho vína alkohol. Já si myslím, že už je to tak akorát a je nejvyšší čas vmíchat zeleninu, kterou jsme předtím orestovali. Zelenina je mi tam moc sympatická, protože navíc u toho výsledného pokrmu snižuje glykemický index a díky absenci přílohy ještě nedostaneme tak brzy hlad. Přilej vývar, ale samozřejmě jenom tak, aby ten králík nebo aby ty ingredience, co jsou v tom hrnci, byly potopené tak do poloviny. Přidáme oloupaná drcená rajčata. A pro mě je sympatický lykopen v rajčatech, který funguje jako antioxidant, takže zabraňuje stárnutí. Lykopen se ale uvolňuje až při mírném zahřátí, tak to jsme také splnili. Tak, koření, jelikož budeme péct, tak kořením nemusíme úplně šetřit. Honzo, králíci už se nám dělají, připravují a my se vrhneme na polentu. Nejprve si přivedeme k varu vývar. A počkáme, až začne vřít. Zamícháme polentu. Necháme tak zhruba 3 minuty vypářit, nebo v podstatě vsáknout polentu do sebe ten vývar. Tak, osolíme, opepříme. Toho pepře tam nebudeme dávat tolik, aby to nebylo tolik výrazné. A zamícháme máslo. Vidíš sama, že polenta nám opravdu zoustla, takže ji za chvilku dáme na plech. Jsem moc ráda za tuhle variantu přílohy, protože opravdu nemám moc ráda knedlíky, jsou těžký, těžko stravitelný. Ta bílá mouka, to mi tam není vůbec sympatické, takže se těším na takovouhle přílohu a uvidíš, že určitě tobě bude chutnat taky. Takže ji teď necháme vychladnout, až vychladne, nakrájíme ji na trojhránky a dáme ji do trouby pod grill na 200 stupňů zhruba na 10 minut, až bude krásně zlatavá, anebo ji můžeme opéct na sucho na pánvi. Tak, mně se tady dovařil ten můj králík a já jdu dokompletovat tu omáčku. Takže si teď vyndám ta stehna. Já si tady vemu polentu, si tady nakrájíme trojhránky a posmažíme si je na pánvi na sucho. Samozřejmě do té omáčky patří jogurt.